ještě říkal můj týden, že mi přinesete nějaký jiný materiál. Já vám tam nutrát, mám perovka, jo, je tam to opravdu, to si to dáme. Myslíte na ten LRM? Já to vystřihnu. Děkuju za to objednání dneska. Tak, vážení kolegové, dneska se budeme věnovat trošku detailněji k vlastně té kostní části hlavy, lebce, neurokrániu, splanchnokrániu, bázi s kránií, protože mám i tematickou k tomu mikinu. A co se týče lebky. Lebka je podkladem, tedy kostěným podkladem a ochranou intrakraniálního prostoru a potom také kostěným podkladem orgánů, které se vyskytují té obličejové části. A ty orgány, které tam jsou, jsou součástí tedy systému respiračního, systému zažívacího a potom tedy také z části systému nervového, protože obsahují orgány zraku a orgány sluchu a rovnováhy. Samozřejmě i chuti a dalších, ale ty v tomhle případě nejsou až tak úplně nejpodstatnější. Už víme z minulé přednášky, že lebka se rozděluje na dvě základní části. Jedna se nazývá splanchnokránium, také se někdy používá viscerokránium. A to je oblast, které říkáme obličejový skelet, anebo facial skeleton v angličtině. Ta druhá část, tady šedě naznačená, je neurokránium. Neurokránium je část, která tedy kryje mozek a zasahuje tedy okrajově ke kostem, které jsou součástí splanchnokránia. A některé z těch kostí jsou součástí obou těch systémů. To jsou kosti, tady z nich vidíme jednu, to je část spánkové kosti ostemporále, ale současně také část kosti klínové a část kosti čichové. To znamená os etmoidále, čichová kost, a os sfenoidále, klínová kost. Když se podíváme na jednotlivé teďko pohledy na tu lebku, tak byste měli být schopni popsat, jaké tam máme kosti a jaké tam máme ty základní takové útvary, které jsou důležité i z hlediska klinického vyšetřování, i z hlediska dalších jiných tedy klinických aspektů, jako jsou úrazy, jako jsou záněty nebo šíření zánětů a jiné tedy patologické procesy. Takže kránium, lebka. Čelní kost, frontální kost, na ní, když se podíváme z bočné strany, tak vidíme malý otvor, který je foramen supraorbitale, ještě několikrát se s ním tady setkáme. Os frontale je tedy kost, která je součástí neurokránia a stýká se s některými dalšími kostmi potom splanchnokránia. Kost klínová, kterou vidíme v tomto prostoru, nebo její část respektive, je právě kost, která je součástí splanchno i neurokránia a je to takzvaná centrální kost bazalební, ve které je několik velice důležitých otvorů, kudy prostupují cévy, ale především nervy. Další párová kost je os parietále. Os parietále je kost, která jako jediná v celé té lebce je osifikující pouze na podkladě desmo osifikace, to znamená osifikace na základě vazivového podkladu. Os parietále je párová, ale když se podíváme na všechny ostatní kosti v oblasti lebky, tak všechny z nich, byť jsou jednotlivé, ty kosti, jako je os occipitale, nebo frontále, nebo mandibula,
tak se zakládají ze dvou symetrických částí. Žádná z těch kostí není taková, že by byla zakládána jako jediná. Že jako jediné kosti, nepárové kosti, se vždycky zakládají pouze části, tedy obratlů. Nepárová část, která vzniká, je z occipitále, pouze kolem foramen magnum, což je vlastně fúzovaný nultý krční obratel k té kosti occipitální. Takže to máme parietální kost, vzadu na ní navazuje occipitální kost a veliká kost, kterou vidíme ze strany, je temporální kost. Ta temporální kost má několik součástí, které si dál potom probereme detailněji. Má šupinu, processus mastoideus, processus styloideus a část, která je součástí zevního ucha, v níž je takový marker dobře viditelný ze strany meatus acousticus internus. To, co je vidět velice dobře a to, co je hmatné na lebce pod uchem, je processus mastoideus, o kterém bychom měli vědět. Temporální kost přechází vepředu v prostor, který zaujímá potom lícní kost o zygomatikum a vytváří oblouk, kterému říkáme jařmový oblouk. Zygomatikum a temporální kost vytváří tedy arcus zygomaticus. Ještě se k tomu dál dostaneme. Následuje kost, která navazuje také na temporální kost, a to je mandibula. A mandibula je jediná pohyblivá součást lebky, která se kloubí s temporální kostí temporomandibulárním kloubem. Tady je zase další důležitý bod. Bod, který se nazývá foramen mentale, je to další z otvorů. Nad mandibulou máme maxilu. Maxila je velká kost, která podobně jako mandibula je součástí tedy vybavení pro rozmělnění stravy, to znamená zubů. Má alveolární výběžek, podobně jako mandibula, v tom alveolárním výběžku jsou zaklíněné zuby. Maxila má v sobě také jeden důležitý otvor, tady u toho, jak jsem kreslil tu zygomatikum, jsem ho neudělal. A teď se podívejte na tyto tři otvory. To jsou klíčové tři otvory, které si zapamatujte a budeme je mít ještě xkrát, co se týče hlavy a krku. Jsou to otvory supraorbitále, infraorbitále a mentále. A jsou to místa, kde vystupují koncové větve tří větví nervus trigeminus. Při základním vyšetření hlavy, nebo vůbec základním vyšetření pacienta, se hmatají tyto tři body, jestli tam bolest cítíte nebo necítíte. Když si tam zmačknete, tak možná ucítíte takový pocit jakoby zabrnění, zejména pod okrajem mandibuly u jařmového oblouku si vyhmátněte, ucítíte tam, že to zabolí. A na bradě to taky zabolí. To jsou prostě místa, kde vystupují terminální větve. Terminální větve, první větve, nahoře supraorbitální foramen, to je první větev nervus trigeminus, nervus ophthalmicus, druhá větev pod očnicí je infraorbitální nerv, který je větví z druhé větve, nervus maxillaris, a mentální otvor je, tam vychází mentální nerv, a to je terminální větev mandibulárního, tedy třetí větev, mandibulárního nervu, třetí větve trigeminu. Kosti, které další ještě na lebce vidíme z bočné projekce, tak jsou další, které jsou uvnitř orbity, to je os lacrimale, částečně os etmoidale, její část, a nosní kůstka, os nazále. Nevidíme tady kosti, které jsou skryty našemu pohledu. Které kosti lebky tady nevidíme? Nevidíme tady palatinní kost, není vidět concha nasalis inferior, což je samostatná kost, a není tady vidět os palatinum, což je samostatná částečně tvořící kost patro a částečně zevní část nosní dutiny.
Podíváme-li se zpředu, tak krásně vidíme ta foramina, o kterých jsem mluvil, ta už známe. A vidíme zde tedy os frontále a tady je vidět zbytek sutury, kterou bychom měli znát z minula už z lebky novorozence, což je sutura metopika. A ta sutura metopika v některých případech u pacientů přetrvává po celý život a je vidět, jak se opravdu ta os frontále zakládá ze dvou částí. Parietální kost vidíme jenom částečně, pak je tady vidět část temporální kosti, tady je potom zygomatická kost, maxilu už známe. Maxila má uprostřed suturu, která vlastně ty dvě části její spojuje dohromady. Mandibula je v dospělém věku úplně bez jakékoliv sutury, přitom víme, že u novorozence sutura v oblasti střední části je, také se někdy říká symfýza. A uvnitř nosu teď vidíme kosti, které jsme neviděli předtím. A to je vomer, ten jsem řekl, že ne, asi jsem ho zapomněl jmenovat předtím, že ho nevidíme, a koncha nasalis inferior. To, co vidíme nahoře, to jsou dvě konchy, koncha nasalis superior a media, jsou součástí etmoidální kosti. Co se týče septa nosu, které tady vidíme, tak z části je tvořeno lámina perpendicularis, to je ploténka, která vytváří horní a více přední část toho septa a vomer je rádlová kost, která ukážeme si má takový trojúhelníkovitý tvar. Na pohledu lebky zpředu vidíme také dva velmi důležité útvary, lépe řečeno, oni jsou tři, a to je orbita a apertura piriformis. Apertura piriformis je vstup do nosní dutiny. Očnice jsou tedy konické prostory, které jsou osídleny očním bulbem, očním nervem, cévním, svalovým a nervovým aparátem pro ovládání očního bulbu a také systémem pro tvorbu a dále odvod slz z oblasti tedy spojivkového vaku, to znamená i slzní aparát. Orbita, a ještě se k ní dostaneme, má tři strany, ale horní, pak máme dolní, pak máme laterální stranu. Ta horní je margo supraorbitalis, to dolní okraje infraorbitalis a ta laterální stěna očnice je tvořená, jak tady vidíte hezky, ozygomatikum. A také to je místo, kde vznikají někdy tedy zvláštní fraktury, a to odkazuji, budete mít potom prezentaci někdy o víkendu ohledně elektronické přednášky klinicky významné aspekty tedy hlavy a krku a tam uvidíte, jak se vytváří některé typy zlomenin, které jsou odvozené od té struktury lebky. Zezadu na lebce můžeme vidět dva dominantní švy, které už také znáte. Jeden je sagitální a jeden lambdovitý. Odděluje dvě osa parietália a vzadu tedy lambdoidní os occipitál. Zezadu na lebce můžeme hmatat a vidíme také nálepce, která je preparovaná, prominentní takový výrůstek, který mají muži výraznější, někdy tam je vidět takový jakoby trn nebo hmatný trn, na který se upíná ligamentum nuche a také se tam upínají další svaly a to je struktura, kterou byste měli znát, je to protuberancia occipitalis externa. A pak jsou tam tři úrovně linií, což jsou nuchální linie, kam se upínají svaly a vazy, a to jsou supréma, superior a inferior. A zezadu na té lebce vidíme něco, když ta lebka je preparovaná, co bychom za normální situace pochopitelně u pacienta neviděli, a to je occipitální kondyl. Kondylus occipitalis je kloubní ploška, která nasedá na kloubní, horní kloubní plochy C1, atlasu, nebo atlantu správně,
A je to vlastně rudimentární část obratle, který by se mohl nazvat jako C0, a ten vrostl při vývoji vyšších obratlovců do os occipitale, nebo se s ní spojil. A také, až se budeme bavit na jaře o nervech, tak třeba nervus hypoglossus, 12. hlavový nerv a 11. nervus accessorius jsou v tom svém vlastním konceptu spíš míšní než hlavové nervy. A také je to jeden z důvodů, proč máme na krku 8 krčních segmentů míchy a 8 párů spinálních nervů. Tak, tady vidíme se kus os temporále a ten prominentní výběžek, kterému říkáme procesus mastoideus. Podíváme-li se zezadu na lebku, tak je tady vidět ještě několik otvůrků, malých otvůrků, které budu komentovat potom na některém z dalších obrázků. A to je dva párové, které jsou v os parietale, taky párově otvory, které vidíme v mastoideální oblasti, a výběž a otvory, které tady úplně nejsou dobře vidět, jsou za kondyly a jeden je ještě tady v occipitální kosti. Ty laterální, to je foramen mastoideum, a v os parietale máme foramen parietale. A to jsou otvůrky, kterými prostupují žilní spojky mezi povrchovým a intrakraniálním žilním systémem, takzvaná emisária. Když se podíváte na lebku zezadu, tak vidíme ještě dva důležité otvory. Jeden je vidět zde, v maxile, navazuje na sutura mediana palatina. Tenhle otvůrek je foramen incisivum a pak jsou tady dva otvory na mandibule, na její vnitřní straně, která jsou foramina mandibularia. A to jsou místa, kde prostupují důležité nervy. V foramen incisivum tam prochází nerv, který zásobuje premaxilu a cévy, a také to je místo, kudy potom, ve kterém původně je uložen takzvaný nazov, nebo nad ním, vomeronazální orgán, už jsem o něm někde mluvil, Jakobsonův orgán, vyvinutý především u jiných živočichů, než jsme my, u koček, hadů, koní a podobně. A tohle to je důležitý a máme tady mezi sebou kolegy adepty zubního lékařství, a to je mandibulární otvor, kterým vstupuje do dolní čelisti dolní alveolární nerv, ale také cévy. A je to místo, kde se provádí lokální anestezie celé dolní čelisti, protože to je místo, kudy lze umrtvit vlastně celou část, celou polovinu dolní čelisti, včetně tedy alveolárních částí. Takže důležitá pro stomatologickou praxi oblast. Tak, pohled zhora. Nahoře vidíme koronární suturu a zde vidíme sagitální suturu. Tak koronární i sagitální je zubatá a všechny ty zubaté jsou mezi desmoidně osifikovanými kostmi. Takže tady máme frontální kost a dvě parietální kosti. A zase tady vidíme ta foramina parietalia, která jsou pro ty žilní spojky. Malá část je zhora vidět týlní kosti. Když se podíváte na tu lebku zhora, tak přibližně podíváte-li se na ní a kde jsou ty sutury, tak nám to ukazuje, kde máme lobus frontalis mozku a tady pak máme lobus parietalis. Takže přibližně nám podle těch švů, které se nechají i vyhmatat na hlavě, můžete si lokalizovat přibližně, jaká je část mozku. A uvidíte, ty části mozku jsou velice důležité, protože parietální lalok je především senzitivní
A frontální lalok, ta jeho dorzální část, je převážně motorická část našeho mozku. Zevnitř podíváme-li se na tu lebku. Důležité struktury, které tady vidíme a které bychom si měli zapamatovat, je ve frontální kosti je sinus frontalis. Sinus frontalis, je, čím je vyplněn sinus frontalis? Už bychom to měli vědět. Co tam je? Vzduch. To je velice důležitá situace. Je tam od narození ten sinus frontalis? Není. Vyvíjí se. Vyvíjí se tak, že vrůstá sliznice z, vlastně z prostoru v úvozovkách nosní dutiny do těchto kostí a vytváří se v průběhu věku, to znamená u dětí se vytváří, u dospělých už je vytvořen. Intrakraniálně je uprostřed vidět krysta frontalis, která je na té frontální kosti do určité výšky. Ve chvíli, kdy se začíná zakřivovat ta frontální kost dorzálně, je vidět, že se rozvětvuje a je tam vytvořen žlábek. V tom žlábku je uložen sinus sagittalis superior, což je žilní splav, vytvořený v duplikatuře dura mater, tvrdé pleny. A je to hlavní povrchová žíla, která sbírá z těch konvexit mozku, další tedy menší povrchové žíly, a vede krev. Ta krev je vedena dorzálně tímto směrem a pak směřuje kaudálním směrem. Takže to je směr toku krve. A to je tedy sulcus sinus sagittalis superior. Další otisky, které tady vidíte, tady dobře vidíte tuto strukturu. Jo? Vědělo by někdo, co to tak může být? Čeho je to otisk? Je to otisk meningálních cév, meningálních tepen, v tomto případě je to arteria meningica media. Arteria meningica media je největší meningiální tepna a ona je uložena mezi kostí a zevní vrstvou dura mater. A ta zevní vrstva dura mater je v podstatě periost té kosti, o tom se budeme bavit někdy příště. A ty otisky vlastně ukazují, kudy ta tepna prochází. Klinicky je velice závažné to, že pokud dojde k zlomenině, dojde-li k zlomení té kosti někde a běží fraktura přes ty cévy, tak dochází velice často k poranění té meningeální větve a ke krvácení, kterému říkáme takzvané epidurální. A to epidurální krvácení je krvácení, zase se k němu dostaneme vícekrát, ale je důležité, abyste si ho zapamatovali. Je to jeden z nejzávažnějších stavů, který může vzniknout při úraze hlavy. Jo, je to, říká se tomu, zkrátka je EDH a je to epidurální hematom. Ten epidurální hematom vzniká, nejprve se vyvíjí pomalu, ale je to krvácení tepené, takže v určitém bodě se začne velice prudce zvětšovat objem toho hematomu a tlačí na mozek. A u toho člověka může dojít během při dekompenzaci toho stavu a vytvoření velkého toho hematomu. A ten hematom může mít třeba tloušťku třeba i takhle velkou, třeba 5 cm. Tak dojde najednou velice rychle k zástavě dechu a oběhu a ten člověk umírá. Takže si pamatujte, že krvácení, které vzniká poraněním té arteria meningica media, tak je velice závažné. A proto se u větších poranění hlavy se dělá CT vyšetření, aby se vyloučilo toto krvácení. Jo? Pacientů, kteří spadnou na hlavu nebo při autonehodě a podobně. Jo? Takže epidurální hematom. To jsou sulci arteriáru. Pak máme tady vidět ještě další takové struktury, které jsou také zajímavé, to jsou foveole granulares. Foveole granulares obsahují výchlipky arachnoidy a takzvané arachnoidální granulace.
Co to jsou? Už jsme se o tom zmínili, arachnoidální granulace, a zase budeme to opakovat víckrát, jsou extrémně důležité struktury, jsou to výchlipky měkké pleny, které se zanořují do cévní struktury, buď tedy velkého splavu nebo jiné žíly, a tudy se rezorbuje mozkomíšní mok do cévní soustavy. Porušením této resorpce mohou vznikat závažné poruchy cirkulace likvoru, kterým říkáme hydrocefalus, tady v tom případě hydrocefalus, který bývá takzvaně nazývaný komunikující, a je to hydrocefalus, který vzniká třeba po zánětech mozkových plen. No, pokud ty pleny prodělají nějaký zánět, mohou zánětlivým procesem zaniknout tyto granulace a jejich tedy strukturálním obrazem na lebce jsou tyto struktury. Tak. A zase bychom mezi nimi tady našli dvě tečky, které nejsou jamky, ale jsou to prostupy, jsou to foramina parietalia, o kterých jsem mluvil. Ta arteria meningica je opravdu velice důležitá tepna a arteria meningica media, když se na ní podíváte, tak ona má teritorium vlastně přes celou parietální kost a přes celou frontální kost, kromě té bazální části. To je arteria meningica media. Zadní meningální tepna je terminální větvičkou, nebo jednou z terminálních větví arteria faringica ascendens. Ta meningica media je větví, a o tom budeme mluvit zítra, arteria carotis externa. Všechny tedy jsou větvemi arteria cerebrí externa. Cerebrí. Carotis externa. Včetně drobných přídatných větviček, které jsou z etmoidální kosti, vidíte, že zásobují tedy přední jámu a zadní jámu. Jo. Jsou kryty endostální láminou té důry, a proto oni tím svým vlastně životem tam, ta osifikace, která kolem nich probíhá, tak ty důlky nebo ty žlábky jsou vytvořeny při té osifikaci. Takže to jsou důležité tepny. Potom máme žíly, které nazýváme véné diploice. Diploické žíly. Co je to diploe? Kost, lebky, parietální, frontální, temporální, je vytvořena, a teď to není úplně ve správném poměru, ze tří vrstev. A teď mluvíme o kosti, ne o periostu, kosti. Nahoře a dole máme něco, jako je kost, už jste viděli femur, viděli jste humerus, takže víte, že má kost kompaktní a spongiozní. Ta zevní je tedy kompaktní část a říkáme jí buď lámina, nebo taky někdy tábula, externa a dole máme interna. Mezi nimi je taková houbovitá, síťovitá kost, která by odpovídala spongiozní části a té říkáme diploe. Píše se tak zvláštně, protože má přehlasované E na konci. Ta diploe je tedy řídká spongiozní kost, jak tady je vidět na tom obrázku. Jo? A v ní jsou uvnitř uloženy žíly, kterým říkáme diploidské žíly. Ty jsou tedy uvnitř té kosti. A žíly se rozdělují na rozdíl od té arteria meningica media. Ta arteria meningica media zahrnuje ten teritorium vlastně frontální i parietální kosti z části occipitální, protože je uložena zevně té kosti a může tedy spojovat ta povodí. Ale tadyhle máme šef sutura coronaria
A ta sutura coronária je vlastně přirozenou hranicí, která rozděluje teritorium frontální, temporální přední a pak máme temporální zadní. Tato teritoria se u dospělého člověka po zániku těšů mohou spojit, nicméně u dětí jsou zcela oddělena, dokud ty švy jsou místem růstu hlavy. Co je funkcí té diploe? Diploe je osídlena kostní dření. Ve vašem věku pravděpodobně ještě tam bude červená kostní dřeň, ve věku pravděpodobně je tam pouze žlutá kostní dřeň a už když vidíte klinické vyšetření třeba pozitronovou emisní tomografií, tak nevidíme tam aktivní kostní dřeň. Ale za určitých situací a určitých chorob se tam vytváří masivní produkce krevních elementů a ta aktivace té kostní dřeně bývá u některých onemocnění, jako je talasémie, nebo je to u onemocnění, které poškozuje kostní dřeň. To je onemocnění, kterému se říká osteomyelofibróza nebo osteomyeloskleróza, což jsou dva termíny postupného vývoje jednoho onemocnění. Takže pamatujte si, že pacienti, kteří mají poruchy krvetvorby, nádorové nebo při nějakých zvláštních metabolických onemocněních, mohou tady mít vytvořenou kostní dřeň a ta kostní dřeň může být tak extrémně vyvinuta, že zvětšuje objem té kalvy, dokonce někdy vyrůstá z ní ven. Jo? Takže si pamatujte, že diploe je velice důležitým místem krvetvorby, u dětí hodně, u dospělých méně, ale v některých patologických stavech. Tak, to máme kalvu. Kalva je ta příklopka, pod příklopkou dole je vnitřní prostor, ke kterému se dostaneme za chviličku. A když se podíváme ze spoda na lebku, tak vidíme něco, čemu říkáme basis cranii externa. Basis cranii je bazalební a basis cranii externa je zevní, její část. A pak máme basis cranii interna, kterou si ukážeme za chvíli, to je zevnitř. Co vidíme, když se na lebku podíváme ze spoda? Pochopitelně takhle se na lebku podívat moc nemůžeme, pokud pacient nemá uťatou hlavu. A vidíme tam některé části lebky, které jinak dobře nevidíme. To je spodní plocha maxily, která vytváří tvrdé tady patro, má uprostřed sutura palatina mediana, víme už, že má foramen incisivum, který je v prostoru kosti, které říkáme os incisivum, nebo také premaxila. Je to část kosti zase, která je patrná u novorozenců a postupně zaniká. A pak vidíme dozadu, že ta sutura probíhá v ose. A tadyhle je vidět kost, kterou za normálních okolností dobře nevidíme ze strany, ani ze předu, a to je os palatinum. Os palatinum je taková kost, na kterou hodně studentů, když se zeptáme, jaké jsou součásti splachu krání, na ní zapomíná, protože ona je malá vzadu a v podstatě, dalo by se říct, že není moc významná, ale ona významná je. Za prvé má v sobě dva otvory a za druhé se na ní upínají nebo začínají tam svaly, které tvoří měkké patro, a pharynx, to znamená, jsou to určité důležité body, na kterých je zavěšen tedy hltan. Obsahuje dvě forámina, kudy procházejí cévy a nervy. Os palatinum je také důležitou kostí, která definuje část zadní nozdry, o které jsme už mluvili minule, a to je, vepředu máme nárez, vzadu jsou choáne. Choána je tedy otvor, kudy proudí vzduch z nosu do nosohltanu, tedy do hltanu, do části, kde se postupně potom v orofaringu a hypofaringu kříží cesty polikací a dýchací. Ve středu pak vidíme kost, kterou tady asi, no nevím, kdo z vás je ze zemědělství? Zná někdo zemědělství? Tak takhle vypadá rádlo. Víte, co to je rádlo? Rádlo je radlice pluhu, to znamená něco, co vyjíždí do země, proto se jmenuje taky česky radličná rádlo a to je vomer. Vomer je zadní a dolní část přepážky nosní.
zevně od toho vomeru, a tady v tom případě pod ní, ale de facto nad ní, je kost klínová. Kost klínová je velice komplexní kost, složitá kost, nejsložitější asi kost, co se týče struktur v oblasti lebky, nebo možná vůbec v lidském těle, a vytváří několik tedy velkých struktur, o kterých se ještě budeme bavit, ale když se podíváte, kde ji tady vidíme, tak je vidět, že opravdu tvoří to, co jsem řekl, a to je centrum té baze lební. Ze spoda na lebce jsou vidět na ní struktury, kterým říkáme processus pterygoideus, jsou dva, je laterální a mediální. Ten mediální má na sobě háček. A pak zde vidíme některé otvory, ke kterým si nakonec řekneme, co jimi prochází, ale nyní vidíme tři otvory, které jsou za sebou uložené. A to jsou vlastně jediné otvory, které vidíme ve stejném místě na té bazi lební, zevnitř i zevně. A jsou to tři foramina. Rotundum, ovále, které mi tady vypadlo, to už jsem zjistil včera při přednášce v angličtině, a pak je spinózu. Foramen rotundum, ovále, spinózu. Tři foramina, kterými vedou, foramen rotundum vede druhá větev trigeminu, maxilární nerv, ovále třetí větev, mandibulární nerv, a foramen spinózum je místo, kudy prostupuje arteria meningica media dovnitř lebky, tu, o které jsme teď mluvili. A pak vepředu je vidět velice důležitá struktura, a to je fissura orbitalis inferior, kterou komunikuje oblast splanchnokránia s očnicí, a ještě se k ní dostaneme, je to místo, kudy prochází důležité žilní spojky mezi očnicí a fossa pterygopalatina. Fossa pterygopalatina je místo, které funkčně propojuje oblast hltanu a dutiny ústní a té orbity, protože ty spojky mohou být místem šíření infekce z jedné struktury do druhé. Častěji z oblasti faringu do oblasti orbity. A dál, a to se ještě dozvíme v průběhu dalších tedy přednášek o hlavě a krku a hlavně mozku, také i cestou šíření z oblasti obličeje do intrakraniálního prostoru. To, co pak vidíme na té lebce ze spoda nejlépe, je tato struktura. To je struktura, která se říká arcus zygomaticus, oblouk, nebo také most, pons. To je tedy velká kostěná struktura, která překlenuje tenhle ten prostor, a v tom prostoru jsou uložené žvíkací svaly. Podíváme-li se na další kost, která bazi lební tvoří, a podíváme-li se ze spoda, tak tam vidíme os temporále. Mezi temporální kostí, kterou vidíme tady, a tou klínovou kostí, takže toto je os fenoidále, toto je část os temporále pak se rozbíhá tímhle způsobem, no, takže to je také temporále, tak vidíme otvor. Tenhle otvor se nazývá foramen lacerum. Foramen lacerum je otvor, který je spíš virtuální, ne, že by tam nic vůbec neprocházelo, nic zásadního, významného, ale hlavně tam je chrupavka i v dospělém věku. To je neosifikovaná část lebky až do stáří. Takže na lebce, kterou vidíte preparovanou, která je zbavena měkkých tkání, tam je díra, ale ve skutečnosti je tam chrupavka. Proto se to jmenuje lacerum, protože byla lacerována při preparaci.
temporální kost, spánková. To, co vidíme ze spodu, a ještě se k tomu několikrát dostaneme, protože to je opravdu velice důležité, je tady vidět otvor, který je vstupem do canalis caroticus. Místo, kudy proniká do lebky arteria carotis interna. Tepna, která zásobuje velkou část předního mozku, to znamená telencefala, kromě části tylního laloku, a zároveň je to tepna, která zásobuje oko, oční bulbus. Budeme mít přednášku temporální kosti, kde si řekneme něco o tom, jak tepna prochází krstu kost. A pak tady vedle ní, za ní je otvor, který se nazývá foramen jugulare. On vytváří tam vlastně jamku, které se říká také fossa jugulare. Za to foramen jugulare je místo, kam se dostávají žilní splavy, nebo velká část těch žilních splavů z oblasti toho velkého šípového splavu a tak dále. A začíná tam pod bazí lební důležitá žíla, která se nazývá vena jugularis interna. Tady to byla arteria carotis interna. A tyto dvě cévy spolu běží potom dolů, nebo jedna běží nahoru, druhá dolů, ale ve stejném prostoru tyto cévy běží mezi bazí lební a prostorem anatomickým, kterému říkáme mediastinum, přes celý krk. A v tom společném prostoru jsou ty tepny uzavřeny i s některými nervy. A foramen jugulare je kromě jiného místo, kudy vychází z lebky důležité nervy, a to je nerv 9., nerv 10. a nerv 11. Zejména si zapamatujme, že tudy proniká ven nervus vagus, 10. hlavový nerv, a ten 10. hlavový nerv doprovází tyto dvě cévy až do mediastina a dál potom doprovází některé další struktury cévní, a je to nerv, který zásobuje oblast až po 2/3 tlustého střeva. To znamená, je to nerv, který se nazývá bloudí, protože on zabloudí až do břišní dutiny. Takže toto je velice důležitý prostor, který je obstoupen fasciálním prostorem, kterému říkáme, klinicky se mu říká karotický prostor, v anatomii se mu říká vagina karotika. Tak. S occipitální kostí jsme se bavili o tom, že tohle je vlastně obratel. Když se na to dobře podíváme, tak on je tam vlastně vrostlý, i tady je vidět jakoby zbytek jakési struktury. I vzniká osifikační jádro tam. To je tedy místo, které připojuje C1 obratel, atlas, k occipitální kosti. Toto je occipitální kondyl. A occipitální kondyly jsou místa některých poranění, která se velice špatně hledají, ale jsou dost nebezpečná, protože mohou vést k luxaci mezi krční páteří a hlavou. Za kondylem vidíme dva otvory, které se nazývají canalis condylaris, canalis condylaris, a opět je to místečko, kde probíhá emisarium. A když bychom se podívali pod ten kondyl na vnitřní plochu, tak bychom viděli důležitý útvar, kterému říkáme canalis nervi hypoglossi, a tudy vlastně a pak zevně vylézá ven 12. hlavový nerv, o kterém jsem řekl, že v podstatě je filogeneticky míšním nervem. Tak, vepředu ta os occipitale má část, která se říká bazální, a na ní uprostřed vidíte takový hrboleček. To je tuberculum pharyngeum. Na tuberculum pharyngeum se upíná pharynx a z něj visí vlastně v oblasti té zadní části krku celý útvar, velice důležitý pochopitelně pro polikání, ale i pro dýchání. Znamená, nazofarynx je nahoře uchycen tímto centrálním bodem k bazilební.
Foramen magnum, které ten velký otvor, si ještě několikrát zmíníme znovu. Tak, podíváme se na tu lebku zevnitř, vypadá hodně jinak. Co je stejného? Co vidíme stejného zevnitř i zevně? To je část té klínové kosti a potom foramen magnum. Foramen magnum je tedy centrální otvor, velikánský otvor, který je uložen v os occipitale. Foramen magnum je místo, kde se připojuje prodloužená mícha a mícha hřbetní. Je tam jakýsi bod, kterému říkáme místo rozhraní toho, a to je takzvané decussatio pyramidum, kterému se taky do budoucna dostaneme. Decussatio pyramidum je křížení pyramidových drah, kortikospinální dráhy na přední straně prodloužené míchy, a od toho místa dál se počítá, že je krční mícha. Když se na to dobře podíváme, tak ono v podstatě, ta mícha se nějak zásadně od sebe těch, já bych řekl, jednom centimetru nad a pod neliší. Takže to je opět něco, co je arbitrárně rozdělené. Takže to je centrální místo. A z té klínové kosti vidíte tady tři otvory, dva vidíte dobře, jeden je vidět špatně. Takže tadyhle vidíme jeden otvor, druhý otvor a oválný otvor. Foramen ovále, které tady vidíme, už známe. Foramen ovále je tedy, pamatuje si někdo, který nerv tudy prochází? Prochází tedy takzvaná V3, neboli mandibulární nerv. Mandibulární nerv je jediná větev trigeminu, která nese i motorická vlákna pro žvíkací svaly. Pak zde máme foramen spinosum, tam prochází arteria meningica media a to foramen rotundum tady není vidět, protože je kryto ústí tímhle výběžkem, to je procesus clinoideus, a foramen rotundum je, kudy probíhá V2. Maxilární nerv. Takže to je stejné. Co je jiného? Podíváme-li se zepředu, tak tady na bazi lební vidíme takovýto útvar a to je část baze lební, kterou tvoří kos čichová os etmoidále. Vidíte ty mnohočetné perforace, které tam jsou, ty jsou v lámina kribróza a v lámina kribróza prochází tím čichové buňky, které jsou vlastně velice primitivními bipolárními neurony a připojují se k struktuře a přepojují se tam také, která leží nahoře a nazývá se bulbus olfactorius. Takže to je místo prostupu čichových nervů. První hlavový nerv, čichový nerv. Lépe řečeno čichové nervy. To je lámina kribróza. A pak jsme si říkali minule, že trn, který vystupuje z té čichové kosti nahoru, se nazývá krista galí, kohoutí hřeben, a na něj se upíná falx cerebrí, duplikatura tvrdé pleny. Dále tedy postoupíme na to osfenoidále, ty otvory už tyto tři komentovat nebudu, ale osfenoidále je tvořena malým křídlem, ala minor, a křídlem velkým. Minor major. Ala minor má uprostřed prostor, kterému se klinicky říká plánum sfenoidále, někdy taky se mu říká jugum, jako jugulární jamka. A dorzálně z něj vystupují ty dva jazykovité výběžky, co jsou procesus clinoidei, procesus clinoideus anterior. A mezi těmi výběžky je taková skoro čtyřúhelníková prostora. A co v té prostoře všechno máme? Tam probíhá několik velice, nebo je uloženo několik velice důležitých struktur. Za prvé, tadyhle dva otvory, které směřují tímhle směrem, oni nejsou nějak tlusté, ty otvory. Ale co tady pak vidíte?
Tak bychom tady našli oko. A tady je optický nerv. A tudy prochází druhý hlavový nerv do orbity. Současně s ní taky arteria oftalmika. Tady poprvé, a ne naposled, možná upozorňuji na to, že nervus opticus je zrakový nerv a arteria oftalmica je céva, která ho doprovází, ale nervus oftalmicus je nerv první větev trigeminu, která není zrakovým nervem, ale zásobujícím oko. Ne tedy tu senzorickou, ale tu ostatní část, senzitivní. Tak, to je canalis opticus. Pak tady vidíme procesus clineoideus medius a mezi ním je tady žlábek, ve kterém je uložena část nervus opticus, kterému říkáme chiasma. Je to sulcus nebo impressio chiasmaticum. Sulcus chiasmaticus, to znamená, je tam chiasma, skřížení, uloženo skřížení části vláken optických nervů. Pod tím, v tomto prostoru, a ještě se na to za chviličku to uvidíte v těch detailních obrázcích, je žlábek, který navazuje na hrot pyramidy. Tudy vede krev do arteria carotis interna a tady ta céva pak dělá takový sifon a vede nahoru. To znamená, toto je krk a tady je mozek. To je sifon karotidy, který je uložen po stranách útvaru, kterému říkáme turecké sedlo. Turecké sedlo je opravdu útvar, který připomíná sedlo. Proč turecké? Protože Turci měli velmi výrazné opěradlo a velmi výraznou hrušku na sedle. Kdo jezdí na koni, tak ví, že hrušku dneska na sedle moc nikdo nemá, protože nemá laso a vzadu opěradlo na sedle se taky moc nepoužívá. Takže tohle je hluboké sedlo, ve kterém uprostřed je prostor, kterému říkáme fossa hypophysealis. A když se jmenuje fossa hypophysealis, tak je tam uložena hypofýza, centrální endokrinní orgán, který je takovým dirigentem celého endokrinního systému. Do detailů tady nepůjdeme, protože je to poměrně dost složitá věc, které se ještě několikrát zase dostaneme. Ale doufejme, že se to pak všechno vám začne propojovat dohromady. Vzadu pak máme processus clinoideus posterior. A ten processus clinoideus posterior je ten jazykovitý výběžek, který tvoří to dorozumsele. Takže ta hypofýza je uložena na dně tureckého sedla ve fossa hypophysealis. Na to dorsum sele, lépe řečeno to dorsum sele, je pokračováním části, která je ještě součástí klínové dutiny a je to clivus. Ten clivus ovšem dál kontinuálně pokračuje až k foramen occipitale magnum a je to taková plochá část, na kterou se vzadu, tady je uložen mozkový kmen a ten mozkový kmen vlastně dává ten tvar toho klivu. Opírá se o něj hlavně oddělen tedy ještě plenami a likvorem most, který se tam dopředu vyklenuje. A probíhá tam také v tomto prostoru bazilární tepna, přičemž bazilární tepna vzniká ze dvou vertebrálních tepen, spojením těch dvou vertebrálních tepen, a tady pak probíhá arteria basilaris. Zítra si o ní také něco ještě řekneme. A ta arteria basilaris je extrémně důležitá tepna, která zásobuje mozkový kmen a v mozkovém kmeni jaké funkce máme především? Věděli byste to ze střední školy? Jaká centra tam jsou? Správně, jsou to ta základní životní centra. Dýchací, polikací, obrané reflexy, ale hlavně to dýchací. A jsou tam centra, která kontrolují také srdeční činnost. Ne, že ji řídí, ale kontrolují určitým způsobem. Ale hlavně je tam to dechové centrum, to je důležité. Jo? Takže
Tato tepna, carotis interna, zásobuje to, co nás dělá člověkem, kdežto to, co tady máme, arteria basilaris, to je to, co nám dělá spíš tím zvířetem. To znamená ty základní životní funkce, vegetativní funkce. Proto si pamatujeme, že pokud se něco děje v oblasti foramen magnum, je to velice nebezpečné pro to, že může člověk zemřít na zástavu dechu nebo cirkulace. Tak, jednotlivé kosti. Máte tady termíny, které bychom asi měli znát. Já budu komentovat jenom ty nejdůležitější. A první z nich tedy je kost frontální. Kost frontální tedy tvoří čelo, frons znamená latinsky čelo. Také od toho se tvoří frontální rovina, protože to je v rovině čela a tak dále. Ona má tři části. Má nazální část, část orbitální a pak má, a to je něco, co mají všechny tyto kosti lebeční, to jsou šupiny, squama. Když se podíváte na to, co jsme už si říkali minule, tak máme některé důležité body. Důležitým bodem je glabela. A ta glabela je uložena mezi dvěma nadočnicovými oblouky. Když se podíváme, jak jsou tady málo vytvořeny, tak jsou pravděpodobně tyto nadočnicové oblouky spíše u ženy než u muže, protože ženy mají ty nadočnicové oblouky méně vytvořeny. Nicméně ti, kteří z nás nesou geny neandertálců, tak je určitě víte, že někteří lidi mají masivnější lebku, masivnější ty nadočnicové oblouky. Tak, tále kolegové to zjišťovali, tak kolega ten určitě nenese tyto geny, to vidím, že v bílém tričku je nemá. Ale tady v západoevropské populaci a některé části tedy v asijské také nesou tyto geny těch neandertálců. Ale tyto nadočnicové oblouky jenom pro takovou klinickou zajímavost můžou rost i v průběhu dospělosti, pokud člověk má zvýšený obrat a zvýšenou produkci somatotropního hormonu při některých onemocněních hypofýzy. Jo? Takže to jsou nadočnicové oblouky. Už jsme se bavili o foramen supraorbitále. Foramen supraorbitále i foramen infraorbitále někdy není úplně otvor. Na některé lebce můžete vidět jenom zářez, takže pak se tomu říká incisura. A část orbitální tvoří strop očnice. Uvnitř té lebky v tomto prostoru je ta frontální dutina. Ta frontální dutina u dětí, a tohle není tedy kost lebky dítěte, ale postupně rostou a vypadají asi takhle ty čelní dutiny. Někdo je má extrémně velké. Vyšetřoval jsem několikrát v době jeho onemocnění Karla Gotta. Tak Karel Gott, protože používal frontální dutiny jako ozvučnici, tak je měl opravdu hodně vysoko. Obrovské paranazální dutiny. Jo, takže to jsou dutiny, které můžou rezonovat pořádně. Tak silný hlas zpěváků zřejmě to podporuje, nebo je ten dobrý zpěvák má pěkně vytvořené ty dutiny. Takže to jsou extrémní, ale tak si pamatujte, že uvnitř jsou kostěné tedy dutiny, které jsou vyplněné vzduchem a ty komunikují právě s tou nazální částí. Na té skvamózní části máme dva takové útvary, kterým říkáme eminencia frontalis. A ta eminencia frontalis je pozůstatkem tuber frontale, které vidíte u dítěte. Kdo má nějaké bližší zkušenosti a nedávno viděl nějakého novorozence nebo vlastně kojence v tom prvním půlroce života, tak je vidět, že ta hlava toho kojence není úplně kulatá, ona je spíš hranatá, protože má tady vytvořené velké hrboly frontální a vzadu má velké hrboly parietální. Tak to je pozůstatek toho. Zase je to obraz sexuálního dimorfismu, kde tadyhle spíš jsou u žen vytvořeny, kdežto ty nadočnicové oblouky jsou spíše u mužů, nebo více. Další kost, nejjednodušší kost, lebeční, je parietální. Když si
budete pamatovat, že má v podstatě tvar čtyřúhelníku a máme čtyři úhly, horní přední, dolní přední, horní zadní, dolní zadní a jmenují se podle toho, že to je frontální, sfenoidální, mastoidální a occipitální roh, tak je to jednoduché. Jsou tady vidět větvičky, ty otisky arteria meningica media, to je důležité, a pak vzadu, v tom úhlu mezi šípovým švem a lambdovým švem je potom parietální otvor. Ten parietální otvor je tedy místečko zase pro emisáriu. Co se na té kosti parietální upíná, nebo začíná, tam je velký temporální sval. Temporální sval je velký žvíkací sval, který se upíná u líné temporales. Occipitální kost, už jsme komentovali, že má occipitální kondyly, má foramen magnum, má pars basilaris, ta pars basilaris se spojuje tady s jakou kostí? Jakou? Klínovou, sfenoidále. A vytváří dohromady útvar, kterému pak říkáme, když se nadíváme zevnitř, klivus. Ano? Tady vidíme ale zevně, co jsme si řekli, že uprostřed tuberculum pharyngeum, na něm je zavěšen tedy pharynx. A pak tady vidíme otvory, ty kondylární otvory a tadyhle je vidět místo, kde vniká 12. hlavový nerv, to je canalis hypoglossus nebo canalis nerví hypoglosí a tudy proniká šikmo ten ven na krk. Vzadu vidíme na occipitální kosti crista occipitalis externa, pak tady vidíme tu protuberanci, tři linie, to už víme, jsou líné nůché. A když se podíváme dovnitř té lebky, tak tam vidíme taky výběžek vevnitř. Je to něco, co vytváří kříž. Uvnitř je krista occipitalis interna a ty další části kříže už ale tvoří žlábky. Když se podíváte, tak tadyhle je to hezky vidět. Ta eminencia cruciformis je v místě, kde se stýkají žilní splavy. Tady zhora teče krev přes sinus sagittalis superior. Někde v tomhle místě zevnitř k němu přijde sinus rectus a tohle místo se pak nazývá confluens sinum Confluens sinum je místo soutoku těch žilních splavů. Odkud dál ta krev pak teče zevně, laterálně, tímhle směrem a napak dělá takový oblouk. A teče dvěma různými směry. Na jedné straně vždycky bývá dominantní, na druhé straně méně dominantní, ale je to místo, kudy krev může otékat oběma směry. A to jsou otisky, které jsou nazývané sulcus sinus transversi, že jeden i druhý se nazývá stejně. A vytváří tu křížovitou strukturu uvnitř. Tak, to je occipitální kost. Už jsme se bavili o tom, že máme otvory v lebce, které pronikají skrz ní a bavili jsme se o parietálních otvorech. Teď jsme se bavili o kondylárních otvorech nebo kanálech, takže tady máme foramen parietále,
Tady máme canalis condylaris. A pak je tady ještě foramen, o kterém už jsem také mluvil, a ještě se budeme bavit, mastoideum. To jsou párová emisária, a emisária jsou žíly, které komunikují mezi vnitřním a zevním žilním systémem v hlavě, tedy systémem, který je intrakraniálně a který je extrakraniálně. Tudy vlastně je možné, aby se oběma směry odebírala krev. Za určité situace můžete zven, za určité dovnitř, a také, když se všude, kdekoliv budeme mít jakoukoliv žilní spojku, tak si pamatujte, všude, ať je to v břiše, ať je to na hlavě, ať je to v páteři, ať je to na končetinách, tak tudy se může šířit trombóza a může se tudy šířit přes tu trombózu i infekce, eventuálně něco, čemu říkáme tromboflebitida, což je kombinace infekce a trombózy, to znamená sraženiny krevní. Takže to jsou konstantní emisária, emisárium parietální, mastoidní, kondylární a pak jedno nepárové, které je ve střední části a to se nazývá occipitale. Takže emisárium je žíla. Vena emisária. A spojuje tedy intra- a extrakraniální žilní systém. Jsou to naprosto nevýznamné cévy, které se mohou v některých situacích stát významnými. To znamená, dojde-li k trombóze, třeba toho šípového splavu, tak krev, a ta trombóza je třeba tady, tak krev může odtékat ven. Nebo při některých velkých nádorech, které se tam pomalu vytváří. Nebo při trombóze, která naopak vznikla po zánětu někde v téhle oblasti, třeba z ucha, se šíří do měkkých tkání, tak tudy může, anebo tudy se může rozšířit ten zánět do intrakraniálního prostoru. Zejména teda v tomhle případě na oblast tvrdé pleny. Temporální kost. Budeme o ní mít zvláštní, nebo ne zvláštní, ale část jedné přednášky zvláštní. Tam se budeme věnovat tomu, co je uvnitř. Tady se podíváme, ten základní koncept té kosti je, že vzniká ze tří kostí. A to je os petrosum a os tympanicum a pak squama. Pars squamosa vzniká z té šupinaté části, tak pars squamosu vidíme zde. Její část je hlavně šupina, squama, a výběžek, který probíhá dopředu a vytváří jařmový oblouk s kostí lícní, a to je tedy procesus zygomaticus. Tady ta část, která u dítěte vytváří jenom malý prstýnek, je os tympanicum. U dospělého člověka potom je to takový trichtýř. A to je kost, která je součástí vlastně splanchnokránia. Ke splanchnokrániu patří i tenhle ten výběžek, což je styloidní výběžek. Co to je stylo? Věděl byste někdo, co to je stylo? Co? Péro. Jo? Je to péro, protože on je vevnitř jakoby dutý a připomíná brk, kterým se psalo. Jo? Péro, teda ne jako péro, ale péro na psání. Tak. To je procesus styloideus, který tady vidíme. To je ten trnovitý. A pak je ještě jeden velmi důležitý velký výběžek, to je mastoidní výběžek. V mastoidní výběžku si řekneme příště, někdy, že jsou tam také dutinky vyplněné vzduchem, velice důležité. A na mastoidní výběžek se také, nebo na něm začíná hlavový sval, kterému říkáme musculus sternocleidomastoideus. On propojuje sternum, klíční kost a ten výběžek a umožňuje to, co dělám teďko, natáčení hlavy do strany, protože tahem tohoto svalu je možné při jeho kontrakci stáhnout hlavu na tu danou stranu. Takže to jsou tři základní součásti. Ta
Ten mastoidní výběžek, tedy je část, která dál pokračuje a vybíhá v strukturu, které říkáme pyramida. Také se jí říká kost skalní, celé této kosti, pyramidě a mastoidnímu výběžku. Kost skalní, protože je tvrdá jako skála, je to nejtvrdší kost v lidském těle a obsahuje množství dutin a kanálků, které mají extrémní význam pro sluch, vedení nervových vláken, pro cévní zásobení mozku, protože uvnitř je uložen ten canalis caroticus, který vlastně tvoří, neříkám osu, ale běží jakoby paralelně s tou osou té pyramidy a proniká tudy krev dovnitř. Zároveň je tam vytvořena také fossa jugularis, a kterou vidíme tadyhle. Tam začíná jugulární žíla, do ní přichází otvorem jugulárním ta krev se splavu. Zevně pak vidíme zevní zvukovod a tadyhle je vidět taky prostor, který je jamkou pro temporomandibulární kloub. Tedy ty jednotlivé pohledy na tu kost. Už jsme si řekli procesus zygomaticus, procesus mastoideus, procesus styloideus, tady vidíme zevní zvukovod, meatus acousticus externus, před ním vidíme místo, kde je kde je prostor pro mandibulu, fossa mandibularis. A jsou tady také švy, které oddělují vepředu fisura petrotympanika a vzadu je fisura tympanomastoidea, která odděluje od sebe tedy tu kost bubínkovou, tympanikum od těch ostatních částí, kosti z pánkové a tady samozřejmě skvama. Z jiných pohledů už jsme si řekli, co tam vidíme, to znamená jugulární fosu, canalis caroticus, který prochází tímhle směrem, pak tady vidíme ten meatus acousticus externus, o tom už víme, ale je tady ještě důležitý otvor, který vidíme za tím styloidním výběžkem, a to je foramen stylomastoideum, protože mezi procesu styloideus a tím mastoidním výběžkem, tady je jeho ten nejprominentnější vrcholek, a to je foramen, jsou prozraná písmena, foramen stylomastoideum, a foramen stylomastoideum je místo, kudy vychází z lebky sedmý hlavový nerv. Velice důležitý nerv, který je jednak motorický, jednak je takzvaný parasympatický, ovládá některé části slinných žlaz, a jednak je to část nervu, která vede chuť z jazyka. A tohle je tedy místo, kde vychází ta jeho část ven. Z vnitřní strany, podíváme-li se, tak tady vidíme zajímavou strukturu, tady máme foramen mastoideum, k ní patří tohle, foramen. Tohle je otisk, to je otisk sinus sigmoideus, zase žilního splavu. A tady vidíte přímo to spojení mezi těmi zevními žilami a tím sinem. Jo? To znamená, odtud může krev vytékat ven a dovnitř a také se tam šířit zánět. A když si řekneme, že v mastoidním výběžku jsou dutiny vyplněné vzduchem, které spolu komunikují se středním uchem, předpokládám, že třetina vás možná víc měla někdy zánět středního ucha,
Takže zánět se může rozšířit ze středního ucha do toho mastoidního výběžku a z mastoidního výběžku může vzniknout tedy trombóza tady v tom splavu a dokonce i ze šíření z těch zánětlivých prostorů, tedy zevního ucha, může tudy se dostat infekce dovnitř. Takže zase důležité to emisárium. A pak tady máme jeden důležitý otvor, který vidíme zde. A to je otvor, kterému říkáme meatus acousticus internus. Meatus acousticus externus máme zde. A zde máme meatus acousticus internus. Jaký je mezi nimi rozdíl? Do zevního zvukovodu všichni víme, že tam nic není. Maximálně vám tam, až budete starší, narostou jako mě chlupy. Nebo je tam mas v tom uchu, ale je tam vzduch. Pak máme středouční dutinu. Středouční dutina navazuje na vnitřní ucho. A tohle je místo, kudy vede ven osmý hlavový nerv, statoacousticus. Ale pozor, ještě stejným prostorem do kosti spánkové dovnitř vniká sedmý hlavový nerv, facialis. A když jsme si řekli, ten facialis utíká ven, tudy, takže to je nerv, který prostoupí tu kost spánkovou ven a utíká někam do té obličové části. Kdežto osmý hlavový nerv a jako jediný hlavový nerv se nedostane ven z lebky. On skončí na tom orgánu statoacousticu, nebo končí, začíná tam vlastně, když to řekneme správně, že to je čistě senzorický nerv. Sfenoidální kost, jsem řekl, že je centrální kostí lebky, tady akorát vidíme, jak na ní připojen prostřed ten vomer, a to je tedy struktura, kterou jsme si dost dobře už popsali. Tady zdůrazním jenom některé tedy jeho aspekty znova. Máme tělo, které je uprostřed. To přehnal, tady je vidět to spojení mezi tady occipitální a sfenoidální kost. Takže to je tělo. Pak má dvě křídla, velké, malé křídlo. Uprostřed je turecké sedlo. A ty struktury už jsme si víceméně dobře popsali. To znamená, v těle máme oblast, které říkáme turecké sedlo, a v něm je hypofyziální fosa, ve kterém je hypofýza. Kolem té kosti klínové se vyne právě arteria carotis interna, ten její sifon. Vytváří tam otisk a všimněte si, že tvoří laterální stranu tureckého sedla. Jsou to vlastně ty nohy, které tam visí. Zadkem je ta hypofýza a nohami jsou karotidy a sinus cavernosus. Různé pohledy. Podíváme se zezadu, tak tohle místo, kde se připojuje potom occipitální kost, tady vidíme dorsum sele a již tady je vidět prostor, který dobře vidíte zde, mezi těmi dvěma křídly velkým a malým je prostor, kterému říkáme fissura orbitalis superior. Fissura orbitalis superior je prostor, kterým prochází ven z intrakraniálního prostoru nervy. Těch nervů je několik. Jsou to okohybné nervy plus první větev trigeminu. Trigeminu.
Zezadu, kromě těch pterygoidních výběžků, které tady vidíte, vidíme tam i háček, no ten háček bude vidět lépe zepředu, tak vidíme tady také ne úplně výrazný, ale důležitý otisk, to je otisk tuba faringo tympanica. To znamená, vzadu se tam přikládá tuba auditiva, neboli faringo tympanica, neboli eustachí. Komunikace mezi faringem a středním uchem. Zepředu, když se na něj podíváme, na tu kost, a hlavně na korpus, které máme tady, tak je vepředu hřeben, crista sphenoidalis, a po straně jsou dva otvory, které vedou opět do sinus sphenoidalis. Sinus sphenoidalis je nejhlouběji uložená dutina paranazální, která je opět vyplněna vzduchem a může být ovšem ale také vyplněna tekutinou, zánětlivou, může tam být krev a podobně. A je to místo, které se velice špatně hodnotí. Potřebujeme k tomu nejlépe CT, na rentgenovém snímku třeba je vidět velice špatně. Jo? Takže to je hluboká dutina, ve které může být závažný tedy patologický proces. Na tom mediálním pterygoidním výběžku, co to znamená to slovo ptery? Co to znamená to pterygo? Je to pterion. Viděli byste? Je to to samé, co znamená ála, je to křídlo, ale řecky. No, takže jsou to dva křídla té výběžky, ze kterých se začínají žvíkací svaly, kterým říkáme pterygoidní, ale kolem toho háčku se obepíná sval, který se jmenuje musculus tensor veli palatini. Je to napínač měkkého patra. No, je to taková kladka, přes kterou se ohýbá tenhle sval. Zhora ještě jednou tedy si můžeme říci, že jsou tam tři otvory, které už známe, ale v podstatě už jsme říkali několikrát rotundum ovale spinosum, měli byste asi vědět a vidíme tady tedy docela dobře ještě tu fissura orbitale superior. Turecké sedlo už jsem několikrát komentoval a je to klíčová, tedy je zase struktura, klíčová struktura pro pochopení spousty věcí a hlavně vztahu těch patologických procesů. Ta topografie, která je v tom tureckém sedle, je důležitá z toho důvodu, protože máme tam hypofýzu uloženou, neboli anglicky, jak se řekne anglicky, hypofýza, věděl by to někdo? Je to pituitary gland. Jo, takže já, když se někde řekne pituitární oblast, tak se tím myslí hypofyzální oblast. Ta má svou stopku, to souvisí nějakým způsobem s centrální nervovou soustavou, ona souvisí s části vývojové taky s trávicí soustavou. Vepředu máme tuto strukturu, což je struktura druhého hlavového nervu. Toto je směrem do orbity, toto je to, čemu říkáme chiasma. A po stranách toho tureckého sedla vidíte tu modrou strukturu. Ta modrá struktura je velký žilní sinus, kterému říkáme sinus cavernosus. A ten sinus cavernosus obsahuje vnitř septa, vlákna a v těch kavernách krzněj prostupují tyto struktury. A to je arteria carotis interna, ta tam prochází, to už jsme viděli, jak prochází, takže ten sinus cavernosus, vidíte někde tadyhle, tudy probíhá ta karotida, krzněj, a pak tam jsou hlavové nervy. A ty hlavové nervy, které prochází více či méně zavzaty dovnitř do toho sinu, jsou třetí oculomotorius, čtvrtý trochlearis, šestý abducens a z části první a druhá větev trigemin. To jsou struktury, zase když si to řekneme, když budeme mít zlomeninu bazalební, která často probíhá tímhle směrem
anebo někdy bývá skřížená, probíhá na jedné straně střední jámou, někdy zabíhá do orbity a probíhá přes tu oblast tureckého sedla, tak může dojít k tomu, že se poraní ten splav, poraní se ta tepna a může tam dojít k závažnému stavu, kterému říkáme arteriovenozní píštěl, nebo může strombozovat. A v každém případě si pamatujte, že když máme jakýkoliv proces, který je v oblasti tureckého sedla, tak pacient může mít poruchu zraku anebo poruchu pohybu očních bulbů. Dvě důležité věci. To znamená, turecké sedlo velice úzce souvisí s tím, co můžete u pacienta vidět klinicky v oblasti oka. Velice důležitá věc. Velice důležitá věc. Protože když máte člověka, který je poraněný nebo v bezvědomí, vyšetřujete ho a musíme si uvědomit, co se děje právě v té centrální oblasti, kde může být poranění. Nebo cévní změna. Spláchno kránium a jeho části. Už víme, že spláchno kránium je něco, co obklopuje nějaké prostory. Obklopuje orbitu, je ohraničená tedy i ke cavitas crani, to máme tady, pak obklopuje sinus maxillaris, to znamená obličové dutiny, a potom etmoidální prostor a prostor cavitas nází. A kaudálně souvisí potom a obklopuje cavitas oris. Orbitu už jsme si komentovali, jaký je její zevní obvod. Podíváme se také dovnitř. Už víme, že existuje fissura orbitalis superior. Fissura orbitalis superior a canalis opticus máme zde. Toto je vlastně kost, kterou známe, sfenoidální kost. A ta vytváří tuto fissuru a ten kanálek. Oddělená je potom fissura orbitalis inferior. A fissura orbitalis inferior je mezi touto kostí. A to je jaká kost? To už také víme, to je maxila. A osfenoidále. Ve fissura orbitale superior jsem řekl, že jsou důležité žilní spojky mezi orbitou a oblastí kolem faringu. A pak zde máme v té orbitě, to známe, tuto taky kost zygomatickou, tohle je oznazále. Pozor, oznazále netvoří okraj orbity. A vidíte zde ještě další kůstky, to je lakrimální kost, tady je část etmoidální kosti a to, co tady není úplně dobře vidět, je os palatinum. A tu os palatinum, na tu nesmíme zapomínat, že tvoří část tedy orbity a tady vidíte jenom malý kousíček, tohle je os, tady nemáme napsáno os palatinum. A tady vidíme teď komunikace orbity a intrakraniálního prostoru a ostatních obličových dutin. Tohle je pohled, to jste asi pochopili, zevně dovnitř a tohle to je laterální, to znamená, to je laterální stěna a to je mediální strana očnice. Dorzálně tady vidíme cestu do intrakraniálního prostoru přes fissura orbitalis superior. Pak tady máme další komunikaci, to je přes optický kanálek, ten je velice krátký, tady vidíte, jak je malinkatý. Další cesta je zde, to je fossa pterygopalatina. Do fossa pterygopalatina ústí ta fissura orbitalis inferiora, jsou tam ty žilní spojky, kudy se může šířit infekce zase mezi těmi dvěma prostory. Pak kaudálně vidíte sinus maxillaris. Takže to je cesta, kudy tedy se zase může něco šířit. Většinou v tomhle případě krvácení při poranění. Nosní dutina. Vztahy nosní dutiny. My už jsme si řekli minule, že máme konchy inferior, média a superior. Koncha inferior je samostatná kost, ty druhé dvě kosti jsou součástí etmoidální kosti.
A etmoidální kost už víme, že tvoří krysta galí a lámina cribrosa. A tady v té části, v té lámina, pod tou lámina cribrosa, tam jsou zakončení vlastně těch čichových buněk, nebo čichové buňky, tudy vedou informaci do mozku. Co je důležitého dalšího v čichové kosti je, že ona nahoře souvisí, nebo sedí s čelní dutinou a vzadu velice blízko, co je tady vidět velice dobře, tak ty čichové sklípky, které jsou dozálně a ten horní nosní průduch, velice blízko komunikuje s tímto prostorem a to je ta etmoidální dutina. A podíváte-li se na tu etmoidální dutinu, sfenoidální dutinu, tak si musíme uvědomit další důležitý topický vztah a to je, z tohoto prostoru máme možnost se dostat kam? Co je blízko? Co je toto? Před chvíli jsme o tom mluvili. To je turecké sedlo. Tak, a teď si představte, tady máme hypofýzu. Takhle uloženou. Je-li tady vytvořen nádor, tak operační přístup je přes nos do sfenoidálního synu a přes sfenoidální sinus tady, přes tu kostní lamelu, do intrakraniálního prostoru. Tak si uvědomte tu topickou blízkost tureckého sedla, nosní dutiny a prostoru, který je mezi nimi, což je sfenoidální sinus. Nosní dutina potom je tvořena teda taky, nebo ohraničena tvrdým patrem, které vidíme dole, které je tvořeno dvěma kostmi, maxilou a palatinní kostí. Toto je zase os palatinum, toto je maxila. V něm, v tom výběžku, vidíme tady kanálek, canalis incisivus. Septum nosu je tvořeno krystou nosní na maxile. Na ní nasedá ta radličná kost, která vypadá jak to rádlo. A nahoře velká lámina perpendicularis, kolmá lámina, která je ve střední části kosti čichové. Tu vidíme tady. Ona je vlastně v ose, jako je krysta galí. Kromě této máme ještě další plotenky. Víme tu lámina cribrosa, perpendicularis, tady máme tu krysta galí a laterálně vidíte také část, která je nazývána lámina orbitalis, ale někdy se nazývá také lámina papyracea, protože je tenoulinká jako papír. A když se podíváte na třeba na CT rekonstrukci lebky, tak ji tam nevidíme a na lebce často bývá na preparátech proražená, protože opravdu je tenoulinká jako tenoulinký list papíru. A zase si tady uvědomíme jednu důležitou věc. Tady máme orbitu a tady máme etmoidální sklípky. Jistě někdo z vás trpí chronickou sinusitidou, to není tak zase vzácné onemocnění. Velice blízká topické sousedství, blízkost těchto dvou oblastí znamená, že tady může dojít k případě poranění orbity, proražení těchto sklípků a tady je cesta zase infekce do očnice. U každého z nás, který teď třeba nemá rýmu, tak je to místo, kudy vdechujeme vzduch a vdechujeme vzduch, který je z dutiny ústní a v dutině ústní je flora, která může kontaminovat tu prostoru a vznikne ta zánět. Takže tadyhle vidíte, jak ta etmoidální kost souvisí s orbitou, souvisí s intrakraniálním prostorem a už jsme si řekli, že vzadu ještě tedy z oblastí hypofýzy. A to přes dutinu, která je uložená někde zde, sem.
Tvrdé patro. Tvrdé patro budete probírat detailně ještě s kolegou Mostarzadehem. Tvrdé patro vytváří palatinální výběžek maxily a potom dvě patrové kosti. Uprostřed máme mediální suturu, transverzální je příčná na to. V tom os palatinu jsou dva otvory pro nervy a cévy, pro nervus palatinus major a minor, a nazýváme foramina palatina majus et minus. A uprostřed vepředu je ten foramen incisivu. Ono vidíte, jak je takový velký, a tam nahoře potom někdy má tedy někteří ty živočichové Jakobsonův orgán. Na os palatinum tady vidíte, jak se upínají svaly, které jsou měkkého patra, a tohle je ten hamulus mediálního pterygoidního výběžku, přes který tady krásně vidíte, jak se napíná šlacha toho tenzoru, tenzor velí palatí. Maxila opět bude probrána detailněji, tady chci jenom z ní zdůraznit tu její funkci, která tvoří dolní vlastně okraj nosní dutiny. A tadyhle vidíme, že na ní nahoru se upíná na tu krystu, která probíhá tedy v celém sagitálním prostoru. Na ní se upíná potom vomer a vytváří přepážku nosní. A zase nezapomenout na to, že v maxilární dutině je vzduch za normální situace, ale je to také velice blízká část, která sousedí, ta maxila, z oblastí orbity, nosní dutiny a podobně. Ze zevních částí na té maxile nahoře máme frontální výběžek, který navazuje na os frontále. Pak máme zygomatický výběžek, který navazuje na zygomatickou kost, tady takový velkou, malo malý. Pod tím je opět nám už známé foramen infraorbitále. Na něj dál potom uvnitř navazuje sulcus, který se většinou zanoří do té kosti. Tam probíhají cévy a nervy, hlavně nervy, které zásobují potom přední část dentice. Vzadu můžete pozorovat na té maxile několik drobných otvorů, kterým se říká foramina alveolaria. A ta foramina alveolaria jsou místa, kudy pronikají cévy a nervy do lůžek zadních zubů, moláru. A vepředu na té maxile můžete pozorovat trn, který vytváří vepředu v té periformním otvoru to, co je dole. Jo, ta hruška má dole babku a ta babka na hrušce je ta spina nasalis anterior. Uvnitř, podíváme se zevnitř, ta maxila se stává teda ze dvou částí, párových částí, které jsou srostlé uprostřed. Ony jsou srostlé poměrně hodně intenzivně u dospělého člověka. Tady máme ten canalis incisivus. Tohle je maxilární sinus, který široce komunikuje s nosní dutinou, ale je krytý tedy konchami. Tak, to je maxila zevnitř. Os palatinum, kterou vidíte tady, os palatinum můžeme charakterizovat tak, že vytváří dvě na sebe kolmé části, které nazýváme lamina perpendicularis a lamina horizontalis. A tyto dvě téměř spolu tvoří pravý úhel. Tady máme tu horizontální. Horizontální tvoří tvrdé patro. A ta perpendikulární, tadyhle dobře asi vidíte, tvoří laterální stranu cavum nasi. Tak, mandibulu přenechám už kolegovi Mostarzadehovi. Dotazy? Dotazy?